stručná rekapitulace dneška. První pátek v práci a bylo to fajn, protože vlastně v pátek my máme jenom do 12, takže je to vlastně poloviční doba, což bylo fakt moc příjemný. Takže pak jsem ještě si stihla dojít do města, zařídit si internet, protože mi nešel, takže pán v II, což je tady místní operátor, mi to opravil. A pak mě tady domácí vzali na nákup, protože jsem potřebovala si koupit prací prášek a to, kdybych měla táhnout, tak mě asi klepne. A potřebovala jsem si koupit i jiné věci. Nenatočila jsem, co jsem si koupila, protože už je to dole v kuchyni a bylo mi blbý to před nima natáčet. Ale myslím si, že vám asi dám třeba do článku na blog fotku účtenky nebo něco takového. Kupovala jsem si klasika, prostě zelenina, to znamená papriky, rajčata, salát, ovoce, nějaký jabka, broskve myslím, nebo nektarinky, něco takového. Jogurt velký, bílej, nízkotučný, toastový chleba, na kterém tady teď žiju a nevím, jaký vlas, tak co jsem tam ještě měla? Pizzu jsem si koupila, sýry měly plátkový a to asi všechno? Nejspíš. No a teď jsem si chvilku četla konečně, jsem si po druhý za celý týden četla. Mám jsem u toho teda usla, přetáhla jsem všechny videa do toho programu, ve kterém to budu upravovat, takže snad se to rozeběhne. No a teď už pospíchám, už bych měla vyrazit, protože jdeme s kolegama z práce do hospody, ale musíme tam nejdřív dojet, je to ve vedlejším městě, takže teď musím pospíchat do města, aby jsme stihli bus. A ježišmarja, co mi to tady dělá, tyjo, co to? Dobrý. A no, to je tak nějak všechno, takže nejsem nějak úplně jako extra pro oblečená, mám prostě normálně bílý tričko, džíny, protože vůbec nevím, co si mám vzít, jestli to bude hospoda nebo nějaká party nebo něco, nevím, netuším. A to je zatím všechno a já rychle budu pospíchat, abych to všechno stihla. Takže zatím čau. Je mi úplně šílený vedro, jsem zase donesla další nákup, to je hrozný, tady fakt furt jenom nakupuju jídlo. Byli jsme ve městě zařídit si účet v bance, takže to už mám zařízený, teď čekám, až mi přijde kreditka. A cestou zpátky jsem nakoupila, protože jsem potřebovala nakoupit. Jaké překvapení, mám tady tuny jídla, ale furt to nestačí. Takže zase vám asi ukážu, co jsem koupila, doufám, že vás to aspoň trošku zajímá. Dneska tady máme šunku kuřecí, dvoje Orea za asi, nevím, 80 pencí, to prostě tam nešlo nechat, protože jinak tady jsou ty Orea strašně drahý, ale teď to bude stát hodně sily nenačít. Pak jsem koupila kakaový prášek a překvapilo mě, že jako tady mají prostě takhle jakoby 3 balení, nebo 4, nebo kolik jich tam je, ale nikde nemají prostě, já jsem zvyklá u nás, že v Čechách, že máte pytlik s kakaem prostě na vaření a tady jsem to nikde nenašla. Aspoň teda v tom obchodě, kde jsem byla, což je Asda. Tak netuším, jako, co to má být. A ten prášek jsem koupila, protože se chystám tady pít perník. Takže jsem si koupila i ten slunečnicový olej. Pak tady máme pomazánkový máslo. Už mi to tady padá. Spagety jsem si koupila, protože už mám dostat na nějaké těstoviny. Pak tady mám vajíčka, protože na pečení potřebujete vajíčka a už se těším, že si večer dám chleba s vajíčkem uvařeným na tvrdo. Pak tady máme ještě co? Jo. Pak tady mám ještě cukr jsem koupila. Vím, tady doma asi cukr mají, ale jako jim ho nechci spotřebovat, přijde mi to takový blbý. Takže to je cukr, no, tady to je docela dost. A to je tady z té tašky všechno. A potom ještě objevili jsme polský obchody 2 tady v tom městě. A to prostě nešlo odolat, takže mám tady dětský piškoty, mám na ně strašnou chuť. Potřebuji něco jen tak jako na zobání večer a tohle prostě úplně přesně ono. A pak jsem si tady koupila nějakou vomáčku na špagety. A potom tady máme puding vanilkovej. Potom prášek do pečení, žvejkačky a poslední tady máme mouku. Doufám, že je hladká.
já neumím polsky, takže fakt jako netuším. Ale doufám, že je hladká a vypadá, že jo. Protože když se na ní podíváte, tak tadyhle by měla být vyloženě vidět ta mouka, jestli se to zaostří, nevím. A já jsem to koupila v tom jednom obchodě, v tom prvním. A pak jsem zjistila, že v tom druhém mají vyloženě jako českou mouku. Fakt jakože, já nevím, pšeničná mouka, hrubá, polohrubá, hladká. Protože v tom prvním vlastně měli polohrubou, hrubu a tu hladkou tam českou neměli. Tak jsem si vzala tuhle a příště už vím, že musím jít do toho druhého polského obchodu, protože tam měli i českou. No, takže jako ono, když se na to podíváte, když se na to podíváte, tak je to docela hodně jídla, nebo různých jako věcí. Takhle taková slušná hromádka, tak já to půjdu uklidit, půjdu si udělat oběd, protože jsem ještě nejedla. Už je nějakých, můžete vidět, už jsou 2. Běžná sobota v Británii, úklid, nákup a troška válení. Ráno jsem teda byla, nebo dopoledne jsem byla v bance na nákupu a teď jsme uklízeli. Teď teda ještě můžete slyšet, že vedle ještě se uklízí. Mají strašně rozitý vysavač jako, a přijde mi teda, že zase tak moc neluxuje. Takový trošku fórovej. Ale teď, když se podíváte, tak už to tadyhle, tak už tady mám tak jakože hezky uklizeno. Už tady na zemi nic není, akorát pantofle. Je to tady takový hezký. Tamhle můžete vidět, nevím teď, jestli to vidíte. Tamhle se mi načítá video, který budu upravovat. No. A uklidila jsem si tady, teda utřela prach, i když tady moc není z čeho. A dala jsem prát svůj první pračku v životě. Vždycky vlastně prala doma mamka, takže jsem nikdy neprala. No a teď jsem teda prala, nebo ještě peru. Tak doufám, že všechno mi bude, nebude to nějaký zelený, když to bylo bílý. Ale to by snad jako neměl být problém. A dokonce jsem se pustila do pečení a upekla jsem perník, nebo něco, co by měl být perník. Máme výborný domácí recept na perník, jakože na plech. Já jsem si říkala, jo, tak to upeču. V polském obchodě se dalo všechno sehnat, tak jste mohli vidět asi, myslím, v předcházejícím klipu, kdy jsem vám ukazovala, co jsem nakoupila. Tak jako sehnala jsem víceméně všechno. My teda používám kypřící prášek do perníku, což tady nemají, tak jsem tam dala perníkový koření. Ale zásadní problém, tady je trouba plynová, my máme elektrickou a nějak jako jak si nevedou plech. Takže jsem to dělala v zapíkací misce a dovedete si představit, když jako na plech to je, že jo, víte, jak je velký plech. A je to zhruba vysoký nějakých, já nevím, kolik může mít ten perník, 3-4 centiáky. A teď jsem úplně to samé množství dala do zapékací misky. Takže normálně u nás doma se to v troubě se to peče asi tak 15-20 minut. Tady se to peklo asi 1,25 hodiny. A pořád ten prostředek je takový, jakože nevím, jestli bude jedlej. A zase ten zbytek už je tvrdý, nebo tvrdší. Tak uvidíme, jestli to bude chutnat. Budu muset říct, že takhle to fakt jako běžně nechutná. A asi vedle potom, až se budu stěhovat, tak si koupím fakt jako normální plech, jestli tam nebude. A pak jim přinesu dát ochutnat, jak to fakt má ve skutečnosti chutnat. Protože já jsem zvykla hodně docela pít, baví mě to. A tady si chci taky pít, protože je to takový, když máte odpoledne na něco chuť. Nebo třeba do práce na sváču, tak prostě si ráda dám něco takového. Tak uvidíme, jak to bude chutnat, jestli to bude jedlý. Oni se na to hrozně těší, když jsem jim říkala, jako, že to je prostě perník, že jo, a to. Tak oni jako, že jo, vážně, gingerbread prostě na plech, cože? Tak uvidíme, no. Ale jako ta plynová trouba, to je akce. To. Teď mi tak došlo, že jsem vám zapomněla říct, jak to vlastně dopadlo včera v té hospodě. Tak jeli jsme do vedlejšího městečka, kde jsme se setkali s holkama, který tady jsou teďko interní a který nás vlastně jakoby zaučujou. A původně teda v plánu nebylo, že půjdeme někam na večeři, ale šli jsme, takže já už jsem byla navečeřená, ale když jdou všichni, tak musíte jít taky. Takže jsme šli do indické restaurace, poprvé v životě jsem byla v indické restauraci. No, myslím, že už tam asi nebudeme moc, protože ty z nás museli být vedle. Ale dala jsem si tam výborný kuře na nějaký způsob, nevím, co to bylo. Bylo to jakoby na sladko. Myslím si, že tam bylo curry, možná kurkuma, smetana
s rejží a bylo to fakt jako výborný, akorát teda byla to poloviční porce a stála nějakých asi 4,70 nebo kolik, nějak tak, netuším. Plus ještě k tomu, že rejže za nějaký 2,40, tak si to spočítejte, kolik to bylo. To je jako hrozný peníze a zase jako nebylo toho tolik. Nevím, no, jako docela teď poslední 2 dny byly finančně hodně náročný. No a vlastně z té indické restaurace jsme se přesunuli do takový hospody, baru, nevím přesně jako, jak to mám nazvat. Vlezete dovnitř, je to takový ten starý domek, kdy máte ve stěnách dřevo a zeď, jako normálně prostě cihly. Je to dohromady, je to jakoby ten nějaký tudorovský styl, nebo nějak tak se to jmenuje. Bylo to teda v Nantviči, což je taková vesnička, jaký městečko, kousek tadyhle odsud. A myslím, že se to jmenuje Cheshire, nebo nějak něco takového. A jako, já teda teď, protože jsem byla nemocná, tak nemůžu pít. A jako, jablečný džus asi za 2 pade, nebo možná za 3 pade, radši, nepamatuju si to, takže radši říkám 2 pade. Cucala jsem to celý večer, protože prostě jako bylo mi to líto s tím, že ještě cesta autobusem tam stála 3 libry a cesta zpátky taxíkem stála asi nějak přes 2, takže jako jedete 10 minut a máte v tahu víc peněz, než byste zaplatili za cestu, já nevím, pomalu z Prahy do Liberce, jo, prostě ty částky jsou fakt šílený. No ale jako to prostředí bylo fakt hezký, akorát jak tam byla hromada lidí a tím, že vlastně oni jsou prostě zaměstnanci té společnosti už díl, tak oni se mezi sebou znají a vlastně interní prostě, my jsme tam noví, že my jsme 4-5 dní jsme tam byli, spoustu lidí jsme třeba ani předtím neviděli, takže to bylo takový jako, že spíš jsme se bavili mezi sebou a jako neužili jsme si to asi tolik, jako bychom si to užít mohli, hlavně jsme byli i všichni unavený. Takže nakonec jsme vypadli někdy asi ve 12, takže než jsem se dostala domů, protože nás taxík vyhodil zase ve městě, takže ještě než jsem došla sem, taky trvalo, šla jsem spát asi v 12:30 nejspíš. A můžu vám říct, že noční cesta domů, jako docela dost jsem se bála, fakt začnu nosit osobní alarm. Naši mi dali osobní alarm, tak jsem se ho zapomněla samozřejmě, že jo. A jako, když jsme šli, tak najednou začaly zasínat lampy. Jakoukoliv lampu jsme minuli, tak ta zhasla, takže docela dost, jako jsme byli vyděšený. Takže jsme letěli, jak nejrychleji to šlo, hlavně byla strašná kosa. Díky bohu jsem teda měla bundu. A takový to, když se ustrojíte, jakože prakticky, ale ne prostě stylově, takže všichni jako úplně mega nafintěný do té hospody a já tam tak jakože, já si vezmu bundu, protože mě bude zima. Měla jsem bundu, tak snad nebudu nemocná. Dobré ráno. Dneska tady mám k snídani cereálie, jablíčko a pod tím je nektarinka. No, teď jsem akorát zapla počítač a podívám se na nějaký video, dostříhám to, co ještě potřebuju dostříhat v tom ze včerejška a dám ho na net. Takže já se pustím tadyhle do toho, je to docela velká miska. Mňam. První praní v životě. Zvládla jsem to, nic není nějak špatně obarvený nebo tak. A konečně to uschlo, takže si to teď budu uklidit. Musím si tady urovnat postel, protože tady mám vinčus. A teď se mi zase extrahuje video. Je to hrozný, proháním to asi přes 3 různý programy. A no, takže tohle uklidím. Teď jsem se ještě protáhla, protože mě šíleně bolí nohy a záda. A uvidíme, co budu dělat potom. Možná si tady budu číst ve čtečce. Jo, ještě nevím, jestli jsem vám ji ukazovala tady na YouTube, tak abyste viděli, jakou čtečku jsem se nakonec vybrala. Tak je to Kindle. Tak. A tady můžete vidět nějakou knížku zrovna, na kterou jsem koukala. Ale jinak, co momentálně čtu, tak je Love Struck in London. Teď jsem tady, nevím,
na 12%, tak doufám, že to vůbec někdy přečtu a snad jo. Zatím mě to baví, sice asi už vím, jak to dopadne na 12%, ale zatím je to dobré. Tak, vaříme špagety, tady jsou špagety, tady bude omáčka a omáčka to bude tato, co jsem koupila včera v polském obchodě a špagety mám tyhle z Asdy. Ještě si tam dám trošku sýra, musela jsem se nekrat plátkový, protože jsem si nekoupila už nastrovaný, nebo prostě mám jenom plátkový. A asi 1/4 papriky, co mi ještě zbyla. Takže to bude můj oběd dneska v neděli. Tak a tady už mám oběd. Udělala jsem si špagety s tou omáčkou, se sýrem, ještě jsem tam dala navrch trošku oregána. K tomu tady budu mít vodu. Vypadá to moc dobře, takže se na to těším, je to docela dost. A ještě jsem vám chtěla ukázat tady. Tady je perník, co jsem včera pekla. Takhle vypadá. Je fakt moc dobrý, i když teda doma ho pečem tak 15-20 minut a tady se pek přes hodinu. Asi 1,25 hodiny, takže... Ale domácím chutnal, škadil úspěch. Mám ještě zbyla omáčka, tu dám do krabičky a teď se půjdu najíst, protože tohle vypadá fakt dobře a já už mám hlad. Teď jsem tady sama v kuchyni dole, tak vám můžu ukázat, jak to tady mám v ledničce. Mám tady takhle vyhrazenou jednu poličku a můžete vidět, že tady mám sýr, tady mám dohromady jabka a nektarinky, aby to zabíralo méně místa, protože už jsem něco odjedla. Potom tady mám takhle, nevím, jestli to vidíte, 2 papriky, dole jsou vajíčka, tady mám rajčátka a tady je druhý sýr, šunka a salát. Potom mám tady takhle ještě tuhle poličku a tady mám mlíko, tady mám jogurt bílej, tohle je nový pomazánkový máslo, tady mám 2 uvařený vajíčka, včera jsem si uvařila, dneska se těším, že si dám chleba právě obložený a budou tam i vajíčka, protože vajíčka jsem vlastně ještě neměla od té doby, co tady jsem. A tady mám ještě jeden ten malý jogurt jahodový. Tak, už to tady na mě tutá, tak já to radši asi zavřu.